Jsou hodně bohatí lidé šťastní? Pravděpodobně jsou šťastnější než ti hodně chudí. Miliardáři jsou požehnáni zlatou životní jízdenkou a zjevně mají všeho dostatek. Miliardáři mají peníze a tím i možnost volby. A to je to, co chceme i my ostatní. Před 10 lety jsme měli jachty. Dnes máme gigajachty. Jejich domovy jsou palácové pevnosti. Rozhodně tak 40 milionů. Jsou ve všech čtyřech koutech světa. Otázky, jako mám největší dům a nejlepší adresu. Také si hrají s úchvatnými hračkami. Manželka jednoho z klientů se zajímala, zda si může vzít na loď poníka. A samozřejmě obrovské finanční zázemí znamená duševní klid. Strachem číslo jedna mezi superboháči je, že jimi přestanou být. Mezi velkými boháči se cení jedna věc, a to je důvěra. Protože z nich všichni máme peníze, včetně mě. Nikdy bych nechtěla být miliardářkou. Myslím, že to do života vnáší spoustu komplikací. Pro člověka zvenčí je životní styl miliardářů nádherným snem. Všechno je velmi luxusní a obklopeno bodyguardy. Je ale třeba být hodně opatrný na to, co si přejeme. Ale to, že jste superboháč, neznamená, že vás ostatní superboháči budou akceptovat. Paranoia, závist, kdo má hezčí ženu a nejlepší děti. Ať už jste hodně bohatí nebo normálně, pociťujete stejnou nejistotu. Miliardáři mají vážné problémy nejvyšší společenské třídy. Tady je moje Ferrari Enzo 360 Spider, vysmívaná závislost. Peníze sami o sobě zcela jistě žádné štěstí neznamenají, to mi věřte. Je třeba se ptát, proč hromadění majetku je hlavním motorem jejich života. Jakou prázdnotu tím zaplňují. Nikomu není dáno žít jednoduchý život. Nikomu. Včetně miliardářů. Kdo se stane miliardářem? Za tuto nemovitost vydají miliardáři celé jmění a bude to úspěch. Nemovitosti. Střešní byty, velkolepý sloh. Pohádkové paláce nenechají nikoho na pochybách, kdo tomu vládne. Budují si pevnosti, rád je nazývám ambasádami. Hotové jmění vynakládají na jejich úpravy. Po čase jsme se tím venkovským domem prošli a v nejvyšším patře byly u ložnic dva bazény. Proč dva? Pro každé dítě jeden. To byla hloupá otázka. Životní styl těchto lidí bývá přemrštěný. Často mívají 5, 6, 7 domů. Vlastně nežijí nikde. To znamená, že si nevytvářejí přátelské vazby s jinými lidmi, protože se na žádném místě nezdrží nikdy dost dlouho. Ve spoustě jejich domů sídlí duch přechodnosti, protože do svého života neinvestují jako my. Pro ně jsou to jen věci, se kterými lze obchodovat. Toto jsou nejžádanější domy na světě, ale pro mnoho miliardářů nejsou až tak domovem jako hodnotným aktivem. Mám klienta, který má několik nemovitostí. Jednu na venkově, kde se hospodyně každé ráno stará, aby květiny byly čerstvé, a ve vázách čistá voda. Řidič a správce dohlížejí, aby vše fungovalo. Ale jejich zaměstnavatel tam ještě nikdy nespal. A jedno město přitahuje mezinárodní superboháče jako stádo. Je Londýn. Londýn se pro miliardáře stal něčím jako hlavním městem světa. Jejich mění narůstá v rozsahu, jaký si nebylo možné před 15-20 lety ani představit. Bohatí se stávají bohatšími a to jim samozřejmě přináší příležitosti, kdy po světě skupují více a více nemovitostí. Londýn je pro miliardáře velkým lákadlem, protože mají kde uložit peníze. Investují do nemovitostí, trh je na vzestupu a Londýn je jak překypující bublina. Dnešní Londýn je domovem víc jak stovky miliardářů. Všichni hořekují kvůli lidem ze zámoří, kteří v Londýně nakupují, ale to přece není špatné, to je známka úspěchu. Podívejte se na to panorama. Se všemi těmi budovami, ty tady před 15 lety nebyly. Vlna nadšených zahraničních klientů vytvořila na britském realitním trhu zcela novou třídu nemovitostí. Nese označení Super Prime.
Díky tomu se na britský realitní trh dostaly klenoty jako tento Megamaison za 25 milionů liber v severním Londýně. Zahrady jsou naprosto excelentní. Je tu úchvatná malá vstupní hala, kterou vcházíte dovnitř. A také je zde dům pro hosty, prostorná garáž a samozřejmě golfové hřiště na 9 jamek, které také není běžným vybavením mnoha domů ve středu Londýna. 2000 metrů čtverečních je dost, aby si tady mohl zahrát třeba i Tiger Woods. Kdyby tady i ten nejrozmazlenější miliardář našel nějaké muchy, tomuhle se nedá nepřijít na chuť. Nevidím výhodu domácího biografu, který znamená, že počítáte s tím, že si ke sledování filmu pozvete lidi. Vážně máte něco takového v úmyslu? Jsou lidé, kteří mají televizi v každé místnosti, včetně koupelny. Jste připraveni pobýt tam tak dlouho, abyste shlédli celý film? Nakonec skončíte jako starý hňup. Klient, který by hledal podobný dům, by jej možná rád přetvořil v kopii toho, co má ve své domovské zemi. Pravděpodobně by to mohl být někdo z východní Evropy, například z Moskvy, takže by to pak bylo, jako by žil jenom za Moskvou, anebo rodina ze středního východu, pro kterou je počet ložnic hodně důležitý a stejně tak i zahrady. Často chtějí něco takového a také nablízkaného, protože jejich koupě má zejména zapůsobit na jejich přátele. A některé klienty nic neodradí víc jak spousta schodů. Pro klienty ze středního východu jsou schody nepřijatelné. A to myslím i třeba jen pár stupňů ke vchodu. Nic pro ně. Dokonce i pro apartmány na prvním poschodí vyžadují výtah. To je priorita. A ještě možná to zní otřepaně, ale blízkost obchodního domu Harrods je absolutní nezbytností. Tak to prostě je. Mít nemovitost v Londýně už samo o sobě něco znamená a tak lidé nakupují domy, podobně jako víno. Takové peníze dělají peníze a to rychleji, než by to zvládla pilná včelka. Prostě kapitál přináší sám o sobě více peněz než ten, kdo si na své živobytí vydělává prací. Takhle to funguje. Pro lovce špičkových okázalých domů je nemovitost jenom a pouze o vzájemném poměřování. Kdo je majitel? Kdo právě koupil Witton Harts v Highgate v severním Londýně? Je po renovaci, ten bude za takových 200 milionů liber. Je to druhé největší honosné sídlo v Londýně. Samozřejmě po Buckinghamském paláci, ten je vždycky na prvním místě. Ale velikost není vším pro jinou skupinu klientů z řad miliardářů. Zájem některých podněcuje lokalita. Je to jako závod čtyř nejlepších koní. Na tabuli bude první Belgravia a za ní Knightsbridge, Mayfair a Chelsea. Andrew Langton prodává londýnské supernemovitosti už půl století. Když vás osloví klient a řekne, že chce dům určitého typu a na důležité adrese, pak můžete jenom říct, Belgrave Square, to je vrchol seznamu. Třeba takový Seaford House tamhle. Je to stejně tak pěkný dům, jako i jinde v tomto městě. Za posledních 10 let nastal dramatický nárůst. Pamatuji, že se domy na jižní straně neprodávaly dráž než za 16-17 milionů. A dnes má takový dům přijatelnou cenu nejméně 50 nebo 60 milionů. Pozvolna se tady tomu začne říkat náměstí miliardářů. Obyčejní smrtelníci kupují, aby měli v čem žít. Miliardáři proto, aby to nechali ležet. Nemyslím, že bych kdy pro hodně movitého klienta kupovala nemovitost, ve které by žil déle jak 3-4 týdny v roce. Jeden z mých klientů má kouzelný dům s obrovským pozemkem, stájemi a celodenním personálem. Loni tam za celý rok strávil 12 dní. Obávám se, že z Londýna se stane rozšiřující se ghetto prázdných realit.
Podobně jako tyto prázdné domy v severním Londýně v místě, kterému se říká ulička miliardářů. Příklad jsem viděl v Hampsteadu, kde má jeden vlastník asi 7 domů, kolem kterých poletuje více motýlů, než tam, kdy bylo lidí, a to pro spoustu keřů rostoucích na střeše. Jeden velmi movitý člověk mi jednou řekl, že když mě vysvětloval své pobytové plány kolem světa, že ve svém milie kašlou na bydlení, že cestují. Nemyslím, že takový druh bydlení, v jakém žijeme my, jako je třeba můj dům, kde všichni tíhnou ke kuchyni a pro mě to znamená domov, chtějí. Tak si nemyslím, že vysoce bohatí něco takového nezbytně potřebují. Pro miliardáře více nemovitostí znamená více účtů, více personálu a více poměřování. A není jiného místa, kde by tento druh soupeření byl urputnější, než je francouzská Riviera. Takže když superboháč hledá dům, potřebuje pomoc Alexandra Krafta ze Sotheby's, monackého makléře, který je sám multimilionář a ví nejlépe, co přesně miliardáři chtějí. Myslím, že bych mohl být tím nejlepším realitním agentem, protože můj vlastní životní styl je velmi blízký tomu, co žijí moji klienti, a proto jim opravdu rozumím. Mám 5 domů ve 4 různých zemích. Zcela jistě nejsem žádný superboháč, ale i tak mám svoji malou sbírku realit. Také miluji auta, což jsou velmi pěkné hračky. A mám je zde na venkově, kde si s nimi hraju. Moje anglická stránka se projevila. Ve vozovém parku jsou Bentley Aston a Old Jack. Pro italské chvilky Alfa Spider. Dnes se raději ale projedu v Bentley, protože je neskonale pohodlné, takže na pohodu vždy volím Bentley. Dnes má Alexandr namířeno do Cannes obhlédnout dům, který mu byl svěřen k prodeji. Nicméně okruh potenciálních klientů je velmi malý. Benátský palác je jednou z nejdražších nemovitostí na světě. Má cenu 95 milionů eur. A je jasné, že bezmála 100 milionů je spousta peněz dokonce i pro velmi a velmi bohaté lidi. Stavba se nachází v jedné z nejlepších částí Cannes. Je odtud výhled na celou zátoku a nádherné moře. Je to velmi prestižní lokalita na Azurovém pobřeží. Jak se máte, Alexandře? Ve scéně jako z reklamy Christiana Diora čeká Alexandra velká prohlídka po boku kolegy ze Sotheby's, Pascala Monti. Takže Palais de Michel je úžasný, co říkáte? Ano, jak je velký? Celkem asi 3000 čtverečních metrů obytné plochy. Což je v přepočtu, řekněme, takových 35 britských domácností průměrné velikosti. Je to krásné místo. A toto je hlavní prostor vstupní? Ano, to může být vstupní hala, ale stejně tak i obývací prostor, nebo třeba jídelna, to záleží na klientových potřebách. Tento rozlehlý, nádherný dům je momentálně tichý a pravděpodobně takový i zůstane, i kdyby po něm někdo skočil. Tato nová společenská třída jsou takové superbytosti. V podstatě nikde nebydlí, já jim říkám kosmokrati nebo globisti. Je to druh globálních občanů s více domy, často i více pasy. V zásadě nejsou nikde doma. To znamená, že nenavazují přátelství s ostatními lidmi, jelikož na jednom místě nikdy nejsou dost dlouho. Socializace, která u nich probíhá, je čistě jen mezi jejich lidmi, co přijdou na večeři. A je to spíše formální příležitost pobavit se a mít fajn pocit z večera, než sešlost blízkých přátel nad porcí curry. Díky. Krásný výhled, vážně úžasný. To jsou koi? To jo, to jsou kapři koi. Mám na vás otázku. No, jak se dostaneme na ten ostrov? Dálkové ovládání. Tak to miluju. Jeden stiska můžeme jít. Elektrický most, 21. století. Znám hodně lidí, kterým se to bude líbit. Ano, to je perfektní. Úchvatné. Vysunovací most, dokonce i v epicentru vysokého luxusu, jde o výjimečně působivý prvek. Myslím, že pro nemovitosti hodně bohatých lidí mají podobné věci značnou důležitost. Váš dům je i vnějším vyjádřením vašeho úspěchu a postavení ve světě. Mezi hodně bohatými panuje velká soutěživost a rivalita. Pro řadu z nich jsou podstatné otázky jako: bydlím opravdu na nejlepší adrese?
Mám opravdu největší nemovitost v jižní Francii a je můj dům největší na Eaton Square. Mám největší střešní apartmán na 5. Avenue. Myslím, že by to mohla být perfektní nemovitost například pro ruského klienta. Ano, určitě. Vždycky preferují novější domy se všemi vychytávkami a prvky. Také obrovské prostory. Přesně tak. Podobně jako investoři ze středního východu. Střední východ, rozhodně třeba Katar. Ano. Samozřejmě, že taková nemovitost je tu proto, aby udělala dojem. Podstatné je vyvolat úžas. Když vidíte tu velikost a celkové uspořádání, jsou lidé, co to tu opravdu budou milovat, ale i ti, co to nesnáší. Visa je to všechno, co máte. A pravděpodobně i chlapíka, co tady bude sekat trávu. Obrovský majetek a obrovský závazek. Myslím, že mít několik domů je věcí společenského nátlaku. Ovšem mohou nastat i chvíle, kdy se vám to vyplatí, třeba když vám hurikán rozmetá váš ostrov. Super boháči mají problém, že je nikdo nechápe, s výjimkou jejich stejně bohatých společenských konkurentů. Buď můžete hovořit o věcech, jakými se v životě zabýváte a můžete pocítit opovržení, anebo, a to je horší, výsměch. A superboháči žijí ve strachu, že budou vysmíváni. Zbývá se tedy obklopit svými lidmi a zajet do Svatého Mořice, kde jsou všichni stejní jako vy. A tam můžete hovořit o problémech, přičemž základní náplní konverzace mezi bohatými je nutnost odvádět daně. Placení vysokých daní je samozřejmě velký problém, ale ten můžete lehce zamést pod peršan, pokud si zvolíte Monte Carlo, metropoli monackého knížectví a daňový ráj. Jeho výsledkem je, že ceny nemovitostí jsou tady na absolutním vrcholu žebříčku. Monako je druhou nejmenší zemí světa po Vatikánu. Je tedy zřejmé, že rozvoj vede směrem vzhůru, protože jinak to ani nejde. Ceny za metr plochy patří k nejvyšším na světě, pokud už jimi v současné době nejsou. Začínají někde na 30 tisících eur, ale mohou se vyšplhat i nad 100 tisíc za metr čtvereční. Proč by tedy někdo chtěl vyměnit palác v Cannes za pouhý střešní byt v Monte Carlo? Pro velmi bohaté lidi má Monako unikátní půvab a k tomu ještě ty daňové výhody, ale upřímně daňových rájů je na světě víc. Ovšem, nikde jinde nebudete v takovém bezpečí jako právě v Monaku. Můžete si tu vzít své šperky, své hodinky i své auto, aniž byste se vystavili nějakým rizikům. Ahoj, Deboro. Ahoj, Alexandře. Alexander právě zařadil tento monacký apartmán do prodejního katalogu Sotheby's. Takže apartmán je po kompletní renovaci. Přesně tak. Není to tak obvyklé, hezký, moderní apartmán jako tento, velmi pěkné doplňky, kvalitní umělecké prvky, mně se ten mix líbí. Je to opravdu výjimečné. Tak tomu říkám výhled. Skvělá dispozice, vidět je do všech stran. Tamhle je Itálie, před námi je moře a vidět je i jachtový klub. Stěžejní body v dosahu z jednoho místa. Myslím, že takový apartmán musí oslovit úplně každého. Renovace je perfektní. I velikost. Jo, je to veliké, myslím na Monako 500 čtverečních metrů. Obecně to až tak velké není, kuchyně docela výjimečná, ovšem jsou tu pouhé tři ložnice. Nicméně u té hlavní je pánská i dámská šatna, je tady koupelna s tak unikátní dispozicí, že nabízí výhled na celé město. Velikost prostě není úplně všechno. Podívejte ten výhled. Koupat se tu je jako zaplavat si v nebe, tím myslím blanket všude kolem. Nic víc už to nechce. Co všechno je tu k dispozici? Concierge. Bazén, u bazénu je malá restaurace a obchody jsou hned v blízkosti domu. A co parkování? Ano, parkování a samozřejmě sklepy. Tak fajn, myslím, že klidně 40 milionů. Prosím? Klidně 40 milionů. Tedy 40 milionů eur za byt se třemi ložnicemi je ohromující cena, za to vyhnout se daním i pro miliardáře uvázaného v Monaku. Ale ve světě 6.0 je utrácení enormních částek jenom dalším křížem, který je třeba nést. Globální ghetto obrovského luxusu, ve kterém bohatí žijí, je i formou jistoty. Je to jako pevnost a tak žijí v pevnostech plných blahobytu a chudinu si drží od těla.
Stále více přežívají v bublině, jsou osamoceni. Myslím, že to je jeden z těch klíčových momentů, který vycítíte. Myslím, že pobývají ve svých pozlacených klíckách a mají vše, co si jen mohou přát. Ale co nemají, je skutečný život. Nemovitosti kategorie Superprime v centrálním Londýně jsou většinou staré, krásné a chráněné. Dokonce ani rozmařilci z nich nemohou udělat výškové budovy a to je pochopitelně skličuje. A tak se prokopávají pod zem, kde vytvářejí své skryté poklady. Nedávno jsem projížděla jistou honosnou ulicí západního Londýna a celé náměstí bylo plné kontejnerů a ohrazení, protože v každém druhém domě se prokopávali pod zem. A to je nejnovější trend v soupeření mezi superboháči. Pořád slyšíte vrtačky, protože všichni budují své takzvané ledovcové domy v podzemí. Tak z domu za 10 nebo 15 milionů vytvoří sídlo za 20 až 25 milionů. Je to jasné, větší je lepší a největší je vůbec nejlepší. Domnívám se, že otázka suterénů je jako poměřování penisů v internátní škole. V zásadě jde jen o velikost vašeho domu. Stavějí si pevnosti. Rád je přirovnávám k ambasádám. Je to současný trend, kdy si touží v podstatě budovat své osobní ambasády. Podzemní prostory superboháčů mohou velmi často svým vybavením konkurovat i těm nejlepším londýnským wellness klubům. Takové podzemní prostory musí mít bazén, lázeň, saunu, kino, kadeřnický salon a to nezbytně. Některé z bazénů, co stavíme, mají 8-metrovou hloubku a víc než 7 metrů do délky a zhruba 3,5 metru až 5 metrů na šířku. Takže to nejsou rozhodně malé bazény, ale vím i o bazénu se skokanským prknem ve výšce 10 metrů. A to stále mluvíme o podzemí v centru Londýna. Tak to se potopíte skrze dvě poschodí v průměrném londýnském domě. A pokud se topíte i v penězích, můžete regulovat hloubku nahoru i dolů, jak se vám zlíbí. Měli jsme klienta, jehož děti se věnovali vodnímu pólu a k tomu potřebujete bazén o různé hloubce, takže dno mohlo jít nahoru, dolů. Takhle si děti mohou hrát jako v brouzdališti. Dno se dá spustit dolů. V podzemí jsem viděl hodně kin, ale dnes se jim říká media rooms. Je to místnost pro média. Jsou tam sauny, masáže, šatny. Taky bowlingové dráhy a kurty na squash, takové podzemí může mít až 500 čtverečních metrů. Naprostý luxus vyvedený jako umělecké dílo. Také jsme zařizovali diskosál. Vlastně už několik. Taky personál, nikdy nepodceňujte otázku personálu, ten je extrémně důležitý. Nesmírně důležitá je garáž, protože v Londýně nezaparkujete, takže lidé chtějí alespoň 8 stání a mohou-li si je dovolit, samozřejmě i s výtahem. Jeden z klientů žertovně podotkl, že by se mu dost hodilo, kdyby měl vchod přímo z nástupiště linky District Line. Mají všechno. Chtělo by se říct, že už je to úplně mimo kontrolu a k smíchu. Prudce rostoucí ceny realit znamenají, že takové mega podzemní prostory stojí superboháče celé jmění. Ovšem cena, kterou to stojí jejich sousedy, ne až tak majetné, je enormní. Claire Letimerová bydlí 22 let v londýnské čtvrti bohaté na celebrity Primrose Hill. Dnes je obětí výstavby ledovcového domu poté, co její soused začal v květnu 2012 kopat v zemi. Lidé potřebují více ložnic, rodina se rozrůstá a nechtějí se stěhovat. To chápu, ale tělocvična a bazén a ještě i kino. Proč nezajdou do místního kina nebo veřejného bazénu? Proč něco takového potřebují ve svém domě? Z čeho pak většina z nich tloustne? Nemyslím, že by něco z toho kdy používali. A tak 3 měsíce poté, co začaly práce, se dům v sousedství zřítil. Bylo to náhle 15. srpna 2012 v noci. Nosný pilíř se zbortil a vše se propadlo do prázdnoty zalité vodou. Nevíme, co se stalo a bylo to hrůzostrašné. Můj dům se celý posunul a měla jsem vážně strach, že půjde k zemi. Všechny místnosti popraskaly, sousedů v dům je pryč, kromě střechy. Ta jediná zůstala. Už to jsou 2 roky, co jedna ze stěn je celá vystavená působením počasí.
Zrovna za ní je hlavní obývací pokoj a ložnice. Je tam pořád zima a vysoká vlhkost. Plíseň zničila oblečení i boty. A účty za topení se drasticky zvedly. A je to další věc, která je vážně smutná. Jakmile bude hotovo snad do roka, tak už to budou 4 roky. A to už budu muset pryč já, aby se můj dům mohl opravit. Takže celkem to bude 5-6 let potíží. Teď odejít nemůžu. Nemůžu si pronajmout byt. Nezbývá, než čekat. Ach bože, to je nejhorší noční můra, kdy jediná domácnost znepříjemní život celému sousedství na několik let. Kdyby za mnou na začátku přišel a řekl, obrátil jsem váš život v trosky, vážně se moc omlouvám, dáme to do pořádku, musím říct, že bych to vnímala asi docela jinak. V sousedním zelení oprývajícím Hampsteadu, kde jsou domy v průměru tak za pouhé 2 miliony liber, se sformovala skupina, která lobuje proti ledovcovým domům. Svůj byt jsem koupil před 25 lety za pakatel. Jsem bohatý majetkem, ale jsem chudý penězi. V ulici Petra Sejmonce je 5 mega podzemních domů v řadě. Je to jako klukovské hračky a každý hned, vy máte bazén, tak to já chci taky bazén. Nejen to, já chci větší bazén. Přesně tak, větší bazén. Dívám se tedy na ten model. Je to fascinující ledovcový dům a jde až do hloubky 15 metrů a má 4 patra, což je úžasné. Máme tu taneční sál, 14-metrový bazén, koupací sud, masáž, saunu i páru, ale taky výhřivku a sbírku umění. Je pochopitelné, že každý by měl mít svoji sbírku umění. I kdyby přišly 4 000 protestujících dopisů z každičkého domu v okolí, i kdyby po dobu 2 let byly uzavřeny 3 místní komunikace, tak v platném stavebním zákoně není nic, co by plánovací komisi umožnilo říct, nemůžete si prokopat obyvatelné podzemí, protože už to je přes míru. V roce 2013 obdrželi úřadu v Kensingtonu a Chelsea 450 oznámení o plánované výstavbě v podzemí. To je nárůst téměř 1000% za poslední dekádu. Tato ulice v prestižní čtvrti Belgravia byla 17 let domovem rodiny Hugh Williamsových. Tady by měl dům stát asi 5 milionů liber, ale možná ne právě tento. Budila jsem se každou noc ve 3 hodiny ráno ze strachu, že dům spadne. V říjnu 2009 Michael a Ellie zjistili, že jsou v běhu plány na téměř 2násobné zvětšení vedlejšího domu, a to směrem dolů. A jedné noci se podzemí provalilo. Kontejner byl venku na ulici umístěný na rezidenčním parkovacím místě, které po týdny a měsíce používali stavbaři. Propadl se rovnou pod zem a téměř polovina vozovky se zhroutila do ohromné díry. Vypadalo to jako kráter po výbuchu bomby. A potom začala unikat voda a nekontrolovaně se valila všude i do domu číslo 5. Domem na ulici a nakonec až do naší kuchyně. Kontejner byl brzy zachráněn, ale škody způsobené vodou, které rozpoutal, zasáhly všechny, co jí stály v cestě. Začalo to prasklinami v přízemí, které se rozšířily na celý dům a zvětšovaly se. A jak se zvětšovaly, začaly propouštět další vodu, která napáchala neskutečné škody. A dnes se nám dům začíná rozpadat. Byli jsme vyděšení, že je to vážně nebezpečné a že se ráno probudíme na hromadě trosek, pokud vůbec. Povolala jsem inženýry a statiky, aby se přišli podívat, jak se v noci začal naklánět strop a podlaha propadat. Ujistili mě, že je to v pořádku. Ale při každém kroku jsme se obávali opaku a zažívali strach, zda nás dům v noci zabije, nebo ne. Odhadované náklady na opravy jsou 350 000 liber, ale je tu jiný problém. Sousední dům byl prodán a offshoreová společnost, která jej vlastnila, vlastně už neexistuje. Přijde mi absurdní, že původního vlastníka nelze přivést k zodpovědnosti. Prostě si jen tak odešel. Z mého pohledu je hlavní problém v tom, že se necítím v bezpečí. Máme úplně narušený režim spánku. Stále se budím v obavách, zda mi ruka netrčí z hromady sutin.
Lidé, kteří budují dvojitá nebo trojitá podzemí, v Londýně nežijí a neplánují tady někdy pobývat alespoň tak dlouho, abyste je přinutili věci řešit. Nemyslím, že by svá podzemí vůbec někdy užívali. Jsou jako trolové ukrytí v podzemních jeskyních. Dělají to jenom proto, že mohou a proto, že jejich dům bude za více peněz. Zvenčí prvotřídní londýnské nemovitosti vypadají v celku stejně jako vždycky. Ale za fasádami svůj majetek superboháči proměňují v epickém rozsahu. To, oč se hodně bohatí lidé snaží, je předělat londýnské městské domy na typická honosná sídla. Jeden za druhým se domy zvětšují o třetinu, někdy o polovinu. A nebo se v duchu dnešního trendu koupí dva domy vedle sebe a ty se pak spojí a upraví v jeden obrovský. Tak jako momentálně v Regent's Park, kde takovou úpravou prošlo už 7 domů. Dnes běžně vidíte perfektní a pěkné kuchyně vyrvané ze zdí. Není výjimečné, že koupíte dům a zjistíte, že stěny nemají tu správnou barvu. Tak je změníte, ale miliardář, ten je rozmetá a postaví znovu. Když někdo zahodí něco, co stojí hodně peněz, tak to může být docela provokativní z morálního hlediska. Žena investičního spekulanta zlikviduje něco, co loni bylo vysoce módní. Provencálsky drsnou kuchyň venkovského stylu a nahradí ji do té míry nerezovou ocelí, že by se tam dala pitvat těla. Miliardáři si mohou dovolit utrácet peníze za trofejní domy. A čím víc za ně zaplatí, tím víc jsou připraveni investovat, aby je udělali co nejkrásnějšími. Všichni jsou zaneprázdněni výběrem věcí, které si koupit. Svoji roli hraje řada faktorů. Mám klientku, která si na zakázku nechala vyrobit patero schodišť, patero vážně krásných schodišť. Pak je ale zavrhla, protože byla na cestách, kde viděla jiné schody. A když se vrátila, tak jsme je museli odstranit, protože teď už chtěla jiné. Takže jsme je nechali vyrvat a vyhodit. Pro nejvýznamnější architekty a designéry je touha miliardářů vykuchat všechno staré a instalovat kompletně nové fantastickou příležitostí být kreativní. Obávali jsme se, že když to necháme zajít daleko, tak to skončí, že v pokoji bude postel velikosti bazénu. Tohle je velikost postele na jeho jachtě, proto to neustále řeší. Můžeme se podívat na fantastické materiály, které se používaly dříve. Spolupracujeme se skvělými řemeslníky a umíme nechat vyrobit překrásné sběratelské kusy, které se v budoucnu stanou starožitnostmi. Jsou ochotní utratit enormní sumy peněz, takové, nad kterými zaslzíte, částky, které si ani neumíte představit. Někdy se vážně musím držet zpátky, anebo se štípnout, abych se probral a vypadl. Bože, vždy jsem schopen utratit 1500 za sadu sice krásných a ručně zotovených příborů, ale jenom pro jedno. Utrácejí za nejkvalitnější mramor na světě nebo za úplně ty nejnovější technologie. A takové věci stojí peníze. Myslím, že Medičejští jsou zpátky ve městě. Byty v horních patrech nenápadného obytného domu na Park Lane byly vyrvány z kořenů, aby dohromady vytvořili třikrát větší apartmán o ploše 650 čtverečních metrů. S výhledem na Hyde Park a City to bude největší a nejluxusnější střešní apartmán ve městě. To nejlepší na dnešním trhu, momentální fenomén, je značková nemovitost. Můžete mít byt Armani nebo nějaké jiné velké jméno a lidé mají rádi značky. Také je rádi kupují a když odvedete dobrou práci, tak se vám vložené peníze vrátí. Jedním z největších jmen v realitách je interiérový designér Nicky Haslem, kterému nejsou cizí žádné mimořádné požadavky. Po čase jsme se tím venkovským domem prošli a v nejvyšším patře měli uložnit 2 bazény. Proč 2? Jeden pro každé dítě. Nahoře jsou 3 nebo 4 bazény a obrovská kuchyň. Myslím, že lidé ve skutečnosti chtějí vlastní přistávací plochu, chtějí si s vlastním tryskáčem sednout na svém vlastním pozemku. Není to krásné? Žádný výlet do světa fantazie není nemožný. A zde by mělo být to slavné schodiště. Není nádherné. Líbí se mi, jak vede nahoru a zpátky. Bude skvělé. To zadání bylo stručné. Udělat to tak luxusní, jak to jen lze. Mohou na něj vstoupit přímo z letadla, ze soukromého. Podstatou je vejít a úžasnout. A to je to, co chceme. Je to velkolepé. To, co tu máme, je jako královské apartmá v hotelu. Je to jeden z těch nejlepších bytů, které kdy byly k mání na londýnském trhu. Pojďme se ještě podívat. Určitě.
Je to nádherný prostor, dá celé scéně maximum před tím, než sem vtrhnou miliardáři, znamená provést ještě pár triků. Knihovny jsou otočné a zlehka se otevírají. Tady jsou motory. 1, 2, 3, 4. Ty tím otáčejí a všechno se pohybuje a rozevírá, když Mr. Bond vchází dovnitř. Lidé milují, když stačí zmáčknout knoflík a stěny se rozestoupí a objeví se obrovská místnost. A když nemůžeš přidat na skutečném prostoru, tak jej domaluj. Na každou stěnu koupelny. Tak to uděláme. Aby to zrcadlilo výhled na park? Chceme udělat nějaké scény z Hyde Parku, třeba jezero Serpentin. To bude skvělé. Budou to stylizované obrázky. Nicky Haslem je mistr podívané. Kdykoliv prezentujeme některou z jeho nemovitostí, lidi už na ní nezapomenou. Je to poklona na místo výkřiku. Ach, můj bože, podívej na tu koupel. Jeho styl je velmi dobrý a je to styl mezinárodní, jaký lidé prostě milují. Tady bude televize. Je spousta velmi bohatých, kteří mají úžasný vkus a to, co chtějí, jsou vlastně standardní věci. Docela se jim líbí, když to vypadá jako hodně dobrý hotel, to je třeba říci, protože hotely mají ten druh vybavení, co je velmi nové a špičkové kvality a to jim dává pocit jistoty. Už máte někoho na mysli? Ano, to máme. Tak to je dobré. Máme někoho, kdo vždycky bydlí v hotelu Connaught, miluje ho, ale rád by měl něco na delší dobu, namísto toho, že jen někde prosviští dovnitř a zase ven, chtěl by tady mít apartmán a o tomhle už nějakou dobu uvažuje. Dolní část by měl rád jako kancelář a na mítinky a tady nahoře by to bylo pro ženy a rodiny. Teď jsem pravděpodobně prozradil, že jde o střední východ. A co bychom až k smrti chtěli vidět je, kolik se ten středovýchodní miliardář chystá vyklopit, aby ty své drahé za zavřenými dveřmi učinil šťastnými. 30 tisíc liber týdně. Spousta místa pro personál. Stále v pohybu se miliardáři nikdy nepřesytí svými diskrétními hotelovými pokoji. To, v čem žijí, musí být jako Rolls Royce mezi auty. Žádná patina, ale jistý druh hloubky a osobitosti v tom je. Jsou jako pětihvězdičkové hotely s nepřetržitými službami. A oni si ty své hotelové pocity uchovávají. A to proto, že do svých nemovitostí neinvestují emocionálně. To ne. Individuální vkus ve smyslu idiosynkratického způsobu vyjádření našich názorů a hodnot prostřednictvím věcí, které nosíme a nebo se jimi obklopujeme. Tak to nic v tomto světě neznamená. Myslím si, že vkus je homogenizován. Ale někdy, když to vypadá jako hotel a chová se to jako hotel, pak je to skutečně hotel. Číslo jedna je Hyde Park, nejdražší barák na světě. Provozuje pětihvězdičkový Mandarin Oriental. To, co superboháči vyžadují, jsou služby concierge. Chtějí, aby se s nimi počítalo a to je přesně to, čeho se jim dostane. Když ve 4 hodiny ráno chcete humra, jen zvednete telefon. To je ten přechod mezi uspokojením, že máte skvělé apartmá, a tím, že jej máte v hotelu. Někteří miliardáři rádi využívají pokojovou službu. Někteří ji chtějí mít k dispozici permanentně. Ale vložit svůj život do rukou týmu concierge vyžaduje mít adresu v Mega Maison. 9-patrová budova je začátek. Stejný prostor v sousedství nabízí 41 apartmánů. Zde se téměř 1700 metrů čtverečních připravuje pro jedinou rodinu. Za projektem stojí slavná designérka Karen Hausová. Leroy, chci se s tebou promluvit a Eleanor také. O stropech. Vím, jak moc se toho na nich v rámci renovace udělalo. Myslím ale, že by se dalo ještě zapracovat na nějakých detailech. Řeknete si 1700 metrů čtverečních, ale vedle plochy je to i ohromný prostor kolem. Hodně našich klientů vyhledává skutečně vysoké stropy, protože jsou znamením luxusu a podle mě i blahobytu. V rodinném obývacím pokoji, který má úžasný vysoký strop, umístíme skleněné panely. Děláme pro ně ještě na dalším projektu v zámoří a také jednáme o jejich jachtě. Takže zdejší dům je jen částí portfolia 6 nebo 7 projektů. A ještě jsme se chtěli podívat na šatnu. Je to tudy, viď?
Vypadá fantasticky. Tady bude podsvícení podél všech stěn s lustrem uprostřed. Ještě bychom chtěli doplnit stojany s přihrádkami, natahovače a skleněné tabule. To bude rozhodně chtít. Hodně našich klientů má sbírku hodinek. Nemají jen jedny a potřebují, aby byly permanentně v provozu. Proto sem ještě nainstalujeme natahovače, aby všechny hodinky byly neustále k dispozici a v chodu. Ať si vybere jakékoliv. Dům je plný schodišť. Je třeba mít personál jak dole, tak v obývacích patrech nahoře. Zvažujeme vedení domácnosti v 10 lidech, kdy bude rodina v rezidenci. Tady máme obývací pokoj, kino a dále kuchyň. Personál je jinde. Je to rodinný dům, takže naše návrhy na úpravy zahrnují věci pro děti stejně jako pro dospělé. S majitelem jsme probírali ještě umístění akvárií v přízemí. Jeho syn se zajímá o chov minižraloků, zatím o tom jednáme s odborníky. A teď procházíme do kinosálu. A tady bude umístěn stroj na výrobu popcornu, že? Myslím, že největším úkolem je instalace veškerých technologií, aniž by byly na očích. Televize budou skryté za stěnami nebo za obrazy. Budou tu zasunovací dveře, pohyblivá zrcadla. Ale stále je nutné zachovat klasický styl elegance. A to je výzva. Výzvou ovšem není jenom technologie ukrýt, ale také se ujistit, že je dokáží ovládat. Někteří klienti se hned na první schůzce zmíní o katastrofě, jakou zažili v rámci svého předchozího projektu, kdy poté, co si nechali nainstalovat všechny ty nové technologické zázraky, tak nefungovaly, jak očekávali. Takže už o ně nestojí a rádi by se vrátili k jednoduchým tlačítkům, kdy zmáčknete knoflík a ono se rozsvítí. Máme klienty, kteří mají vlastní audiovizuální tým, který jim instaluje televize a zvukové systémy ve všech jejich domech. Takže kdekoliv na světě mají identické ovládání. Když na noc přistanou svým soukromým tryskáčem na svém soukromém pozemku a jdou se uložit ke spánku, nemusí se obávat, jak ovládat různé systémy, kterými zapínají všechna ta světla uvnitř svých domů. Stačí tlumící tlačítko. Je to šílené. Tady bude tělocvična. A tady turecké lázně se saunou, anebo mám říct turecké lázně a sauna? No a vy jste si mysleli, že zapomněli. To víte, že ne. Bazén tady bude také. Zde by měla být skleněná stěna. A ještě temně modrá mozaika. Tady všude budou malá světla napojená na optická vlákna. Viděli jsme model a plánují osadit to světlo kolem dokola. Takže v noci se to bude i trochu třpitit. Myslím, že to bude fantastické. Další z neuvěřitelně vyvedených domů už dostává tvar a vás jistě zajímá, jestli naši miliardáři pociťují potěšení nad vším tím vynaloženým úsilím. Myslím, že je to na hraně ve chvíli, kdy uvidí, že někdo jiný má něco většího a novějšího. A proto jsou velmi bohatí lidé stále ve střehu, aby se včas zbavili starých věcí a mohli si pořídit něco nového. Často jsem se setkával s tím, že někdo vynaložil, řekněme, 100 000 liber na mramor do své koupelny. A když do ní vešel, tak už se mu nelíbil. Takže se muselo všechno vyrvat a začít znovu a utratit 100 000 za zlehka odlišný tón. Když něco navrhnete pořádně a ustojí to zkoušku času, pak to tu bude dalších 20 let a nebude se to muset odstranit. Super boháči určitě dobře vědí, co všechno stojí, ale často je pro ně sama hodnota prchavá. Když jste u těchto lidí, tak v mnoha z jejich domů pocítíte určitou pomíjivost. Myslím, že po většinu času nemají skutečný domov. Nikdy mě nikdo nenajal, abych pro ně koupil domov. Takové věci ve svém životě nemají. Oni jen nakupují nemovitosti.